Takže kámo, koupil jsem si prostě tady, vole, tuhle tu figurku. Čekej, vole, kurva, no, je svět, do prdele. Takhle to vypadá, je hodně top, hodně top. Hodně top. Je takhle jako to. Takže, má tady místo. Jo, mimochodem je to první tato pop figurka, která není z her o trůny, ty vole. No, musím vám říct, kdo mi prodal, jo. Ale na to si sundám mikinu, protože je mi actually hrozný vedro, ty vole. Tak. No. Lepší. Normálně prodala mi, představte si, když vám řeknu, představte si, jak vypadá holka nerd. Prostě nerd, jo. Neměla brejle, pozor, neměla brejle, jo. Hodně lidí si nerdy spojuje s brejlema, tak tahle ta je neměla. Ale, prostě taková ta typická prostě, ale jako jo, ty vole, Market mi říkal, ty vole, tak ta je jasná. Já říkám, ty vole, je dobrá, vole, prostě taková ta čistá, hodná, trošku šílená, chápeš, jo? Že normálně jako, kámo, já jsem přišel, říkám, dobrý den, já jsem si tady s kolegou vaším, já jsem objednával tu postavičku Geralda. Ona? Jo, jo, jasný, máme to tu, tady všechno, Geralda, nechtěl byste rovnou i nějaký další, protože, co vy víte, třeba brzo už zase nebudou. Já říkám, heleďte, jako jo, do budoucna jo, ale teďkon zase jako stačí ten Geralt a to. A ona... No, jak myslíte teda, no, tak je to 460 něco, tohleto, ne? Říkám, a budu platit kartou. Jasný, kartou, tady terminál 406. Taková trošku střelená, ne? A teď mi dávala... dávala mi ten terminál, ne? Tak jsem vzal mobil a já tam mám to, že platím mobilem, jakoby, ne? Tak jsem kliknul dvakrát, hop, dal jsem to tam a říkám, počkejte ještě jednou, protože ono to sejme jakoby otisk prstu, ne? Tak říkám, počkejte chvilku, dal jsem to tam a ono... To byla rychlovka, to je úplně ty technologie, to je úplně sonický úplně na mě. Jo, ty vole, ta se vyzná, holka, ty kokot. Úplně, že mám sonický mobil, ty vole, úplně rychlost, technologie, úplně, že jsem napřed, víš co? Že jsem úplně napřed, kámo. A Market říká, ty vole, ta byla. A říká, dobrá byla, vole, v pohodě úplně. Já bych normálně čet, já bych chtěl úplně, chtěl bych pracovat nějaký v takovýhle gamerský prostě tý, v nějakým gamerským obchodě, kde jsou prostě videohry, všechno na Xbox, na tohleto a i tyhle ty postavičky, ty vole. Ale oba, musím říct, oba, jak ten týpek, přes kterýho jsem si tam tu postavičku objednával, tak i ta holka úplně obchodníci. Říkám, prosím vás, oni tam měli Yennefer, měli tam Ciri, jo. Ale já jsem věděl, pro co si jdu, já jsem věděl, že chci Geralta, jo. Nejdřív ta hlavní postava a pak až ty vedlejší prostě, jo. A říkám, no já koukám prostě, teď jsem dohrál Zaklínače, vždycky jsem řekl, že prostě hru co dohraju, nebo tohle jednou za měsíc koupím figurku. Teď mám nejblíž k Zaklínačovi a nevidím tu Geralta právě, máte ho? No jo, vydržte, já se obávám, že ne, oni se to prodává hrozně rychle. No, na skladě nejsou, to budete si je muset objednat. Já říkám, jo, tak byste mi je objednal, abych si je tu vyzvedl, až to jako doručí. On jasný. No a máme tady tohodle, takováhle figurka za 200 korun, jo. Pak máme tohodle, ten je za 500 korun, jo. A pak ho máme úplně stejného za 400, ale už rozbalenýho. No, ale pak tady máme za 1500, ten je takovejhle, úplně krásný, naklepně sedí. Úplně mě chtěl, kámo, úplně mě chtěl tohleto, to bylo vidět. No, máme tady, to je malinký, to je tohleto, rozbalený, 400 to ne. No, pak je tady tato klasická za 500, no, ale ten na tý klepně za 1500 korun, to musíte mít úplně. Říkám, ne, já chci toho za 500, zabalenýho, prosím, díky. To vám ještě řeknu, jak jsem přišel k tomuhle mobilu, jo. No jednoduše, koupil jsem si ho, ale to nebylo tak jednoduchý čet. To nebylo tak jednoduchý, jo. Sleduj, počkej. To bylo v období, tenhle ten mobil jsem si kupoval, je to iPhone 8. Kupoval jsem si ho v době, kdy začal covid. Kdy začínal covid, když se všechno, ale všechno zavřelo.
byly lockdowny, lidi pomalu nesměli ven a tohleto v této nejhorší době. Kupoval jsem to v jedné, dejme tomu firmě, jo, třeba Euronix, Datart, něco takového, už nevím. A no, a tak jsem tam přišel na tu prodejnu, viď? Přišel jsem tam poprvý. Říkám dobrý den a tam sekuriťák u dveří. Máte žádanku, nebo máte tady, přišla vám SMSka, že jste si objednal toto? A já říkám, ne, já chci tady z toho, že jo, co máte tady na obchodě. A on, bohužel to nejde, musíme jenom, jakoby musíte to mít objednaný. Říkám, ty vole, OK, no. Tak dobrý, tak jsem šel domů, že jo, to bylo poprvý, co jsem tam byl, jo, poprvý. Přišel jsem tam, takhle poprvý. Tak dobrý, šel jsem do piče, jel jsem domů, objednal jsem si to. Přišla mi SMSka, vaše zboží je na prodejně, můžete si ho vyzvednout. Říkám, paráda, paráda, kámo. Tak jsem si šel vybrat peníze, viď, úplně natěšenej. Vybral jsem si, já nevím, to je jednokolik, vybral jsem si prostě na ten mobil, jo. A šel jsem tam, říkám, jo, tak já jsem tady byl minulej týden, teď už to mám objednaný, konečně. Jo, jo, tak pojďte dál, můžete rovnou tamhle k pokladně. Říkám, co to je, dobrý. Můžete rovnou k pokladně. Říkám, jo, super, tak jsem šel k té pokladně, tam přede mnou fronta, viď. A už tak trošku, jakoby jsem říkal, ty vole, něco se mi nezdálo, řekněme, jo. Všichni přede mnou platili kartou, viď, já tam s těma 20 nebo kolika tisícema v té peněžence úplně natěšenej na novej mobílek. Přišel jsem tam, říkám, dobrý den, já tady mám objednávku, jo, můžete mi říct číslo, jasný, jasný. Tady číslo 486253386812. iPhone 8. Říkám, jo, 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 ten, to je on, to je on. No, tak jo, tak to bude nějakých, já nevím, 18, nevím, 16, kolik to, nevím, 17, něco takovýho, něco takhle mezi 15 až 20 tisíci to stálo. Říkám, jo, tak jsem mu tam začal skládat takhle ty 2 litry, viď, úplně natěšenej na ten mobíle. A on, no ale my nemůžeme přijmout hotovost, musíte kartou. A já jsem si z té karty jsem si to vybral, že jo. Z té karty jsem si to vybral. Jo, jinak tohle bylo podruhý, co jsem navštívil tutu. Z té karty jsem si to vybral, ty peníze. Takže už jsem je neměl na kartě, ale měl jsem je v hotovosti. A říkám, to si děláte srandu. No, tak jsem šel, no. To bylo podruhý, co jsem tam byl. Tak jsem šel zase zpátky, viď. A říkám, dobrý, vole. Takže ty peníze, co jsem si vybral, tak jsem si vložil zpátky na ten účet. Jo, zpátky na ten účet. Jdu tam, říkám, jo, mám je na účtě. Po třetí tam jdu. Už je mám na účtě, tak super, jo, tak budu platit, jo, prosím vás. Tak jsem, vole, kreditku, nebo jestli už jsem platil telefonem, možná tím telefonem jsem platil. Tak zaplatím a... Transakce zamítnuta. Říkám, jak zamítnuta, teď jsem si tam ty prachy dával. No, tak prosím vás, tohle, tak si zkontrolujte, jestli vám tam přišli. Říkal, jo, dobrý, naschle, šel jsem do piče. Pobíhal jsem tam po tom obchoďáku, viď, prachy tam nebyly, samozřejmě. Co myslíte, šel jsem tam po čtvrtý. Ve chvíli, kdy mi tam píply, bylo to během chvilky, během pár minut mi píplo, že přišli vám peníze, říkám, dobrý, protože jsem tam byla naštěstí pobočka banky, nebo bankomat banky, který mám já, že jo? Tak jsem to tam dával. Tak jsem to tam takhle vložil, tím pádem, jako by to bylo za chvilku na tom účtě. Říkám, jes, konečně, ty vole, tak co už? Co teď, ty vole? Co teď to přijde? Tak jsem zase tam naklopítal, vej, říkám, dobrý den, po čtvrtý nebo po pátý čet? Teď vůbec nevím, ty vole. Šel jsem tam po čtvrtý nebo po pátý? Co jsem říkal naposled za číslo? Po čtvrtý, tam jdu teď? Nebo jsem tam byl 4x? Teď jdu po čtvrtý, nebo jsem tam už 4x byl předtím? Teď tam jdu po kolikátý? Teď jdu po čtvrtý, výborně. Tak jsem tam šel po čtvrtý, veď, takhle. No, tak už to tam mám, teď jsem se koukal, mám to tam. Jasný, ok, zase. Borec, kámo, pokaždý, když jsem přišel, tak jenom vyndával ten iPhone a zase ho zandal. Přišel jsem, vyndal, zandal. Tak tam jdu zase po čtvrtý, veď. Přijde a říkám, už to tam mám, ty peníze, už to tam mám. Oh, no, tak konečně, říkal, jo, dobrý, jo. Tak je to nějaký pip, nějaký číslo mi řekl, říkal, jasný, tak teď už to půjde. Tak jsem, vole, to, ahoj, obička, ahoj, tak jsem přiložil tohle, transakce zamítnuta, říkám, tak to mě pojebte, ale, já nevím, já už nevím, proč, prostě teď jsem si to ověřoval, ty peníze tam, a říkám, no, bohužel, já nevím, já vám neporadím, zkuste prostě si to ověřit, já nevím, jako tohleto, říkám, kurva, tak čím to může být,
tak jsem šel pryč, viď, tak koukám internetovní bankovnictví, prostě tohleto, proč to nejde, vole, volal jsem tam, říkám, nejde mi prostě zaplatit tohleto, říkám, jo, a máte zkontrolovaný limit, kolik můžete zaplatit za den, a říkám, aha, jsem se kouknul, limit jsem měl 5000, že jo, mobil stál nějakých 15, 20, něco takovýho, říkám, tak to je ono. Takže jsem tam šel po pátý, říká, jsem měl nastavený špatný limit, teď už to půjde. Ten sekuriták si normálně ze mě dělal prdel. Normálně si ze mě dělal prdel. Už když jsem tam byl po třetí nebo po čtvrtý, tak říkal, no tak snad už naposled, ne? Já říkám, no snad jo, ty vole. A stejně, a odcházel jsem a říkám, no tak ještě přijdu, nebojte, on se smál. Nebyl ze mě úplně debil, ten prodavač, ty vole, ten to moc hrotil, podle mě, ten říkal, ježiš, to je kokot, ty vole, prostě. No, takže na popátý jsem koupil telefon, jo, tak jsem tam přišel normálně tohleto, říkám, už mě tady neuvidíte, naschle, tak jsem šel do prdele, no. Takže svůj telefon jsem kupoval na pětkrát, ty vole, já jsem chodil sem tam, ty vole, sem tam, no. Tu-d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 u-